Dobrý večer u počasí. Po klidném začátku pracovního týdne na našem území opět zesílil vítr. Dnes bylo více oblačnosti v Čechách, zde byla obloha až zatažená, protrhaná oblačnost zůstala na Moravě a ve Slezsku až do pozdějších odpoledních hodin. Během dne zesiloval vítr a v platnosti je výstraha před silným větrem. Tu ale od půlnočních hodin vystřídá výstraha na velmi silný vítr. I v nížinách bude vítr dosahovat v nárazech až 90 km za hodinu. Na horách bude přesahovat i 110 km v hodině a nejsilnější nárazy větru očekáváme v ranních a dopoledních hodinách při přechodu studené fronty. K výstraze na vítr se ale přidá i výstraha na povodňovou bdělost. V noci očekáváme na většině území déšť, který bude zejména na horách i vydatný. Přidáme-li k tomu vysoké teploty, očekáváme zvyšování hladin na první stupně povodňové aktivity, zejména v příhraničních oblastech. Zítra nás potrápí nejenom silný a velmi silný vítr, ale také přehánky, které mohou být velmi intenzivní, hlavně v těch dopoledních hodinách a ojedinělé se v nich může objevit i bouřka. A právě v těchto bouřkových přehánkách budou nárazy větru nejsilnější. Maximální teploty zítra budou nadprůměrně vysoké. Do 13 stupňů Celsia na jižní Moravě tam mohou vystoupit až k 15 stupňům. Vítr bude v odpoledních hodinách částečně slábnout a ubývat bude také srážek a oblačnosti. Nicméně větrné počasí nás čeká i po zbytek příštího týdne a na začátku příštího týdne. Také stále očekáváme počasí bohaté na srážky a teploty ty budou nadprůměrně vysoké až do konce týdne. To je o počasí vše a teď už hlavní zprávy.